We'll be right back. Dobrý den, milí diváci. Vítám vás při sledování našeho policejního zpravodajství. V němž týden co týden pátráme po hledaných osobách z Karlovarského kraje. I dnes se na několik z nich podíváme. Jako prvního vám představím Jiřího Myčkala. Jiří Myčkal se narodil 2. července 1956 a trval je hlášen na adrese Sokolov, ulice Křížová 120. Jiří Mičkal je asi 175 cm vysoké postavy, má hnědé, prošedivělé, dlouhé vlnité vlasy, modré, středně velké oči, obloukovité obočí, hubený obličej a nosí prošedivělý plnovous. Jedná se o bezdomovce, pohybujícího se kolem svatého kříže. Najmenovaného byl vydán okresním soudem v Chebu příkaz k zatčení ve věci trestného činu krádeže a trestného činu podílnictví. Od 4. září 1998 do 26. října 1999 nejméně ve čtyřech případech vnikl společně s další osobou do objektů v Plesné a ve Františkových lázních, kde poté odcizili oděvní svršky a profilované krytiny. Těchto skutků se dopustil i přesto, že byl pro trestný čin krádeže již odsouzen. Na svých televizních obrazovkách právě vidíte fotografii Jakuba Tříšky. Jakub Tříška se narodil 24. 8. 1985 a trvale je hlášen na adrese Luby, tovární 728. Na Jakuba Tříšku bylo vyhlášeno celostátní pátrání dne 13. května 2011. Najmenovaného vydal okresní soud v chebu příkaz k dodání do výkonu trestu odnětí svobody, a to pro přečin maření výkonu úředního rozhodnutí. Jakub Tříška se v místě svého trvalého bydliště nezdržuje a bližší popis k jeho osobě ani pobytu není znám. Lenader Ostény je další osobou, po níž pátrají karlovarští policisté. Lenader Ostény se narodil 31. ledna 1984 a hlášený na adrese Karlovy Vary, Moskevská 21. Lenader Ostény je vysoký asi 185 cm, má hnědé oči, hnědočerné rovné krátce střižené vlasy na ježka a bývá oholen. Najmenovaného muže vydal okresní soud v Karlových Varech příkaz k zatčení pro trestný čin krádeže. Společně se nyní, milí diváci, podíváme na pohřešovaného Václava Hrušku. Václav Hruška se narodil 22. listopadu 1973 a hlášený na adrese Nový kostel 110. Přechodně pobývá na adrese až okružní 75. Václav Hruška odešel z domova 19. 9. 2011 kolem 7. hodiny večer a od té doby o sobě nepodal žádnou zprávu. Pohřešovaný je silný diabetik. Václav Hruška je 180 cm vysoké střední postavy, má ovální obličej, tmavě hnědé vlasy, které zakrývají boční kouty a husté obočí. Bývá také hladce oholen a na ukazováčku pravé ruky mu chybí první článek. V době odchodu z domova měl na sobě šedou mikinu, tmavě modré rifle, černé sportovní boty. Sebou měl černou ledvinku, sportovní batoh na záda černé barvy se žlutou kapsou s osobními věcmi. Neváhejte prosím zavolat na linku 158 ani v případě, že byste věděli nějaké blížší informace k další hledané osobě, kterou je Jakub Toráč. Jakub Toráč se narodil 28.11.1989 a hlášen je na adrese Habartov 1. máje 26. Jakub Toráč je asi 165 cm vysoké hubené postavy, má hnědé oči a krátké černé vlasy. Najmenovaného vydal okresní soud v Sokolově příkaz k zatčení pro přečin krádeže. Toto je, milí diváci, pro dnešek vše. Jakékoliv blížší informace přijímáme na policejních stanicích či lince tísňového volání 158. Já vám děkuji za pozornost a těším se opět společně s kolegou příští týden na viděnou. Hezký den.